To asi nebude fungovat. XFN Fight Nights. Čau. 15 000 diskov jsme predali. Já už v podstatě jsem řekl čau a ty jsme do toho něco řekl. Já to tady balím. Konec videa. Tak je to moje cooking show, dámy a páni. Ne, to není vůbec TV. Čau, tohle je moje video, já si ho uvedu, jsme tady u mě v bytě. Dobre, byt sa sice podobá, lebo si nakúpil tie isté veci v IKEA, ako som ja nakúpil, lebo sme obidvaja leniví. A vyzerá to dosť podobne. Je to tak, ale dneska, i když nejsme u mě doma, tak vzhledem k tomu, že Dano za mnou měl přijet, už asi třikrát to zrušil, tak když nemůže Dano ke mně, já musím k Danovi. No a řekl jsem si, že... Když hora nemůže k Mohamedovi, hora půjde k... Když hora nepůjde k Mohamedovi, Mohamed půjde k hoře. To jsi mi padal do telefonu. Víceméně to jsem si řekl, ale to neznamená, že vás ochudíme o naše společné vánoční video, protože dneska tady máme... Nemůžeme zabudnout na naše... Taký plesk. Víte, taký plesk a švác. Víte, co to je? Nie! Prečo na zem? No teraz to bolo, nemôžeme sa hrať s jedlom, toto je seriózna kuchyňa. Prečo mi to meníš za moje cesto, vypadni? Červený je môj, zelený je tvoj, to si zapamätaj. Toto je seriózna cooking show, my sa nehráme s jedlom, my ideme urobiť, čo ideme urobiť dneska? Dneska budeme piť z perničky a vzhledem k tomu, že oba dva sme v kuchyni trošku neúplne dobrý. No proste cesto nám vyšlo, cesto sme pripravili krásne. Áno. Pozrite, nám je už... Určite není koupený. Domáca receptúra podľa prababičky z Trenčína. Máš prababičku z Trenčína? To buver. Aaaa. To je z Trenčína. Tak jo, dneska budeme mít soutěž, kdo z nás dvou udělá hezčí perničky. Na začátku... ASMR. Na začátku si je první vykrájíme, což je ta jednoduchá věc. Pak je nesmíme spálit, no a na závěr, až budeme soutěžit, kdo z nás dvou je nazdobí, tak máme připravený takový nějaký bonus, věc, kterou si to uděláme složitější. Jdeme na to! Ďakujem, to je drevený masiv. Bol, teraz je perníkový masiv. Hele, důležitý je... Byť hlučný, to... buďte hluční. Susedia nech vedia, že robíte perníky, to je úplný základ, dámy a páni. Susedia musia vedieť. To není na to, podle mě. To se jinak používá, to není kladivo. Okay. Ne, samozřejmě si děláme legraci, víme, jak se peče. To jsme měli naučit. Dámy a páni. Moment, střih. Men, ty si tak krásně prečítal tuto muku, s kterou nemáme spoluprácu. Ne, fakt si my nemáme spoluprácu, ale... Ty jsi to povedal hlavně, pěkně po slovensky. Babičkina volba. Tak jo, jdeme tady trošku nasypat. Reklamný segment máme za sebou, daj to sem. Poradne mi násyp na môj červený. Je to všade inde, ale nevadí. Dobre, ďakujem, man. Teraz toto vyzerá jak na zasadnutí koalície Slovenskej republiky. To je svetrik môj skýta asi. Ľudská by the way, 24,99. To je moje video. Nejdu! Potrebujem, aby... Ale nejdu, idú výborne, posledným pár kusom na sklade. To řekaj všichni youtuberi, ne? Rozvaľkajte si svoje cestičko. No ale počkat. Počkaj, mne to lepí, tu už mi došla muka. Víš, už to má na valčeku, chyba. Hele, musíme si ho rovnoměrně rozprostřít, aby nikde nebylo... Aby všade byla muka. ...moc tenký, ale... O ne, teď mi prasklo. O ne, to je špatný. Tady jsem udělal chybu. Tady jsem udělal velkou... Znova jsem udělal chybu. Poredne. Pohodě, on dělá chybu už ještě než začal. To vyzerá jak pizza cesto trošku, to je fajn. Já jsem to namučil jak normálne cesto, nevadí. Já jsem taky namučil. Ty jsi to přeložil? Já jsi to přeložil. Teď kazil, kámo. Já budu mít prekladaný perník. To je bratislavský prekladaný perník, nová receptura. Hele, já si myslím, že já jsem... Petržalský. PPP. Petržalský prekladaný perník. A počuvaj, jak keby susedka zase dávala. Dobrá. Máš rozval... Jo. Takhle. Chtěl jsem se zeptat, jestli má rozváleno, protože já jo. Takhle perfektně, všude rovnoměrně, wow, stejný. To je celkem pěkné, dobré. Že jo? Nevím, co se to stalo. Uměl. Já taky nevím, co se stalo, ale něco zlýho. Já se tady ještě rozvalím. Dobré, ale teraz se soustředím. It's my game, it's my perník game. Teraz jim do toho. Ale to je v pohodě, to moje video, nemusíš vyhrát, že jo? Od musím. Toho tu jsem já. Já nejsem soutěživý typ, já musím vyhrát. Jo, chápu. My si mezi tím, než Dano tady dopatlá své těsto, můžeme vybrat ozdobičku. Je hovado. Ještě arogantně použije zvonček, ty kokos, ne? Dodělá to už pan Dano?
počkej, já si to sberám muku z celé kuchyně, počkej, tak. Já bych tady dal joke, ale bylo by to až moc nekorektní do videa. No. Monetizace. Uděláme si oba dva stejný, nebo jiný? Jiné, musíš mít svůj styl. No ne, takhle. Budeme soutěžit v několika kategoriích. Uděláme si klasickýho perníčka. To je andělíček nebo perníček? Pán zvukár. Nebo duch. To je ten Snapchat ghost. Že jo? No, uděláme si stejný, protože budeme soutěžit v tom, kdo z nás dvou udělá lepší a čistší zdobení. Takže, jako první, tohle, volný výklad. Dobrá, tohle je první, co musíš použít. To je Bratislava, zpětohalský prekladaný perník, to je novinka, já vám to hovorím. Calzone. Calzone. Uděláme zvonec, ten bude jednoduchý, jo? Vánoční zvon, naprosto jednoduchý. Jako třetí, uděláme strom. Stromček. Klasický vánoční symbol. OK. Truba je predhriata, upozornila nás na to. My jsme profesionální, my jsme si to pripravili predtým. Profesionální cooking show. Dobre, poďme na to rýchlo. Ja som teraz trošku pozadu, ale už mám pripravené cesto. Pozrite, jak je dobrá, krásne. Dobrá, hele, zatím som udial. Zvon. Panáčka. Ty už si vyskúšal všetko proste, ty ich striedaš. Strom. Musíš udiať ty stejný. Ja idem robiť hviezdu, lebo vy ste také naše hviezdičky. Musíme udiať stejný. Dano, udiaj si soutiežný první a pak si udiaj, jaký chceš, aký budeš štítiť. Dobre, tak začnem s nehulákom. Jo. Lebo si nenechám prikazovať. Nech tam na všechny tyhle. A ja podám plech. Počkaj, ale to by sa malo rovno, jak si to vykrajuje, zdvíhať, ne? Dobre, aby sa ti to tam nezalepilo. Teď už tady mám plech. Áno, dobre. Sme v pohode. Ne, už sa rozpadlo. Oh, to je zranenie pri prenose, to sa neospravedlňuje. To je... To sa stáva. Stáva. Dobre. Uňame hviezdičku, ako hviezdoslavovo námestie. Získava si slovenské srdcia. Slovensko. Hlavne bratislavské. Teď, aby sa nám to nepřipeklo, tak to musíme navajíčkovať. Máme tu domácí veľmi dôležitý krok, to nemôžete zabudnúť diváci, keď sa to stane. Ze slovenského biochovu. Jak moc tam má byť toho vajíčka? Ale nie sú z voľného výbehu, tieto v Rakúsku sme boli kvôli tomu chytať na luke. Sa zbírali vajíčka. Tomu ver. No. Zabávaj. Tady to ti chybí. Zabávaj ich, jedním sa fokusovať. To si toto je rozprávanie, hej? Že si tu budeš hádať cesto. To je zábava, hej? Content. Original. Tam tak dám. Ja ho zatím spracujem. Ja to tiesto hezky spracujem, pretože presne tak, sme zero waste. Sme malí blondiatí 12-letí kluci, co majú brejle a sme vegani. Tak jo, poďme hezky ho spracujem. Je to skvělý, musíte se zžít, jako že jste s přírodou, protože tohle je 100% veganský, vegetariánský i raw recept. Přesně tak veganský. I raw, nepeče se to. My to dáme na topení. Počkej, to daj do náladu. Domáce vegan raw perníky s Google mentom. A obsahuje to... Hezky česky. Pouze... Bratislave. Obsahuje to pouze vybrané bylinky. Dobre, my už máme dávno predhriatú trubu, tak ja to tam šupnem. Šupni to tam. Ak dovolíte, tak sa uberiem do krajiny pečenia. A v túhle chvíli to dáme na púl hodiny do trouby a za púl hodiny sme u vás. Sme tu, 30 minút uplynulo, ubiehlo to ako voda. Podívejte sa na naše nádherný cukroví. Trošku sme ich tam nechali dlhšie, ako sme mali. Ochutnej hviezdičku. Také je čertovská hviezdička sa prezýva. Ja skúsim taký čertovskou hviezdičku. Poriadne prepečená. Cheers. Cítiš tú rakovinu? Ňam! Ja to ani nechcem. Daj to. Práve mi ubudol rok života. Ne, je to úplne v pohode. Je to takto čierne čobra z rožku. Dobre, ale niektoré vyšli, pozrite. Niektorí z nich vypadajú dobře, akorát když nakombinujete malý a veľký, tak proste tie malí sa spáli. Takže... Musíte posúdiť ale, ktoré sú krajšie. Poďme si je zložiť, poďme si vybrať ty, ktorý budeme zdobiť. Takže Dano, za ktorý si ty? Ja si tady vyložím svoji púlku a môžeš mi říct, jaký chceš. Cože? Nechci. OK, tohle sú naše momentální cukrovíčka. Můžete sami posoudit, který jsou hezčí a který jsou přerednější. No a jaký ozdobíme, Dano? Pojďme vybrat. Já jako první volím tohohle panáčka. Dobré, tak to je prvé kolo. Panáček versus panáček, který je krajší. Přesně tak.
Druhé kolo. Moje zatiaľ taký mulat, tvoje full way. A hlavne je takový menší. Moje taký je hrubý, taký poriadny chalán, z toho sa naješ. Moje tenoučkej. Spod tatranský chaloš. Okay. Junák. Tohle bude první kolo. No dobre. A na začátek, ještě předtím, než začneme zdobit, si vezmeme bonusovou věc. Čo je bonusová věc? Bonusová věc jsou brýle, které když si nasadíte, tak vidíte, jako kdybyste byli opilí. Což znamená, kids, že... don't drunk and drive. Přesně tak. Nepíte alkohol, ale můžete nosit ty brýle. Ne, nemůžete. Když řídíte, tak nemůžete nosit ty brýle. To je opak dioptrických okuliarů. Ono vám to přidá 4 dioptrie s tím, že jsou různo zahnuté ty skla, takže máte všechno rozmazané. Vidíte, len keď to máte takto pred okom. Tím pádem to, že my budeme zdobit už tak špatně, nám tohle udělá ještě složitější. Pojďme se pravdě. Bude to vyzerá jako umenie. Novodobé umenie, jak se tomu hovorí. Tak by som to povedal. Keď je čo moc škaredé, musíš povedať, že to je umenie. Každý má 45 sekúnd na jeden perník plus stav opitosti. To je šílenie málo. To je šílenie málo už normálne. Je, ale otvoríme si predom tieto, že aby ste iba bral proste ready v kuchyni to go. Všade to tu bude stříkať polevy. Už to vidím. Biela žora je chutí hrozné, že to chutí, keby to bola domáca výroba. Na bílou si vezmeme tady ten. Dobre, a ešte ti otvorím aj druhú bielu, pretože na toto video bol veľký budget a kúpili sme hodne, veľa hodne biele. Tak aby si mohol rôzne, tak ti dám takú tenkú trubičku. Dej mi tenoučkou, nejtenčí trubičku. A ja si jdu pomocí naší kostky vylosovať obtížnosť, takže... Poď na vec, hoď to sem hore. Modrá! Modrá! Co to tu znamená? Tu máš nasadenú, to znamená, že to nemusíš meniť. To je hard. Je to hard? Jo, to je hard. Ne! Začni naplno! Začínáme na nejtěžší obtížnost. Já vám můžu, když to přiblížíme, tak ono možná pochopíte, opačně jak moc špatně to jde vidět. Jakože skoro vůbec. Nasadíme vám to, dobré? Je to fakt zlý. Je to fakt zlý. Já vím, že to nemůžete vidět, ale... O, ne! Já nevidím ani ten perníček. Moment, já se musím dát vejš. O, mně se úplně točí hlava. Jo, dobře. Tak jo. Bývá ti zle 3D film moment? Jo, hrozně. Tak teraz si bude výborné. Počkaj, mám ti zapnout timer? Už poď, si ready? Si daj mi ho na začínáme 45 sekund od teraz. Ten zvuk je strašný. Mám to někam do šuplíka. A můj bože. Je to šuplíku, aby to nekazalo audio. OK. Ideš. Čas sa krátil. Celkom presne to triafáš, men. Tak to má byť, keď máte niečo veľmi blízko tváre, to je jak vaša prababička už dneska spomínaná. Tak to vidí dobre. Vidíte, že triafa celkom tej hrany, ide mu to bravúrne. Obruby panačika sú, krk je cca tam, kde má byť, gombiky sú dva, čiže kaba drží, nebo je žiadne SOPSO. To pánočky, poriadne Air Force One. Aha, to fakt nejde. Ja vôbec... Tohle je skoro naslepo, jak to, to sú tie brýle, ktoré sú těžký. Vyzerá trošku mierne zdeptaný ten panačík, ale není to zlé. Čas stále beží. Počuješ šušťanie zo šuplíka. Padla ti farba, pozor na to, men. Konec! Konec. Počuj si to. Ó, môj bože. Ale nevypadá to tak zle, jak som čekal, že to bude vypadat. Je to dobré, je to dosť dobré. Co? To je slušný? OK, tohle je můj perníček, teď je na řadě Dano, takže Dano, hoď si kockou a zjisti, jakou obtížnost těžkou. Takže to je vyrovnaný, tady máš. A to nemusíme menit, dobré, tak máme iba najtěžší a najtěžší. Tak pojď na to. Máma mi vždycky hovorila, že mi svědčí okuliare. Hrozně ti sluší, Dano, 45 vteřin je tvých. Který z nás teraz krajší? 40 vteřin začíná za 3. Já nemám taký objem, dva, pomená vec. 1. OK, go green! Pravidlo dnešných Vianoc, nemíňajme žiadnym z materiálov, takže ideme aj zelenou farbou, aby sme potvrdili to, že sme strana zelený, že fandíme ekológii, že... Vyzerá zatiaľ špenátovo, nevyzerá to moc zlákavo. Zatím to vypadá celkom špatne, nebudu vám lhát. Počkaj, čo, ja som ti fandil! Ne, ja ti fandím, jenom ako... nemáš v tom očividne tak dobrou praxi. Do jako, prčic. Co má znázorňovať tohle? Proč to vytahuješ? Dvojitá obruba, viac cukru, viac intenzity, viac chute. Tak, vianočné farby zelená. Ale my nechutnáme příchuť, ale jak to vypadá? Nevadí. Je to na krásu. Gombíky. A co hlava? Co hlava? Ty hlava príde časom. Dobre, zapneme to. Hlavu. Nestíháš, dobre. Nestíháš, vôbec to nestíháš. Kolik nám zbýva času? A za chvíli práve teď. Trafil som aspoň perník? Proč vypadá jako, že se mu stalo něco špatného? Když to je vánoční strom, tohle má být postavička, to má být malý perníček. Počkej, to má být postavička? Ty zvony, poslechni si je. Ty ti zvoní na pohřeb, právě si prohrál totiž.
Počkej, kde je tvoj ring? Poď, posekni si je, poď, sledu, Dano. Choď preč. Dano, posekni si je. Hele, necháme pak udělat nezávislou porotu, což bude Lucie. Dobré, vyhrál aby si. Aby nám řekla, vyhrál si, co je lepší. Vyjadrovat Lucka. Jdeme na druhý kolo. Ukaž mi, co budem dělat dál. To je strašně málo, 45 sekund, ale nevadí. Ďalej vyberám strom, keďže to je symbol Vianoc a už jsem se snažil ten strom urobiť, ale byl to panačik. Takže okay. Teraz to můžeme napravit. Stromček tady mám, hodím si kostkou. Pod na vec. Zelená! Nie, to je... Ano. Je to zelená. Je dobré, to zelená. To je jaká obťažnost stredná, nie? To je medium. Zelená je easy. Á, easy. No ty jsi taký easy boy. No dobré. Proč? Jo, dobrý, dve skla. No, wow, dobré. Tohle není sklenka prosečka. To je něco jiného. Tu máš farby? Nevím co, ale je to hustý. Kostku ti tam prejdej, nezamiešaš, ano, tu máš děkuju. Svou bielu. Moment, ale já tady chci i něco na ten stromeček. Můžu si to vybrat už teď? Můžeš to vybrat už teraz, keď chceš. OK. Dohodneme se, lebo 45 sekund je extrémně málo. Tak jo, jsme ready? Časom jedna se chystá. Moment. Musím si to všechno srovnat. Skoro červenou a bude to trošku ťažšie. Pojď. Naťahujeme. Poďme na vec, 45 sekúnd, dámy a páni, ideme na to, čas beží, čo robíš žltú hlavu, čo je to, hviezda, má to byť hviezda na vrchu stromčeka, to si myslíš, hej? Áno, presne to si myslím. OK, tak pokračuj ďalej. Koľko mám ešte sekúnd? 30 sekúnd, ideš. Väčšina času stále pre tebou, ešte 2-3 jablčok, tak mi to vedela babička, keď sme boli mali, ešte sme v aute. Kde tam už budem? Ešte 2 jabka dané. Ideš. OK, vidíme rady svetielok, zvolil farebnú taktiku, nejde čisto po bielo, v striebornom stromčeku. Sice si nejaké guličky pripravil, ale využil úplne iné, to není moc taktické. Je to po celej kuchyni gule, čo si pripravil predom, netriafa vôbec na strom, to vôbec nevadí. Dámy a páni, časomiera končí o 3, 2, 1, blížime sa do veľkého... No fuj. Co? To čo je tam? Tobe sa to nelíbí? Podívej sa na to. Kedy to išlo? Kedy to aspoň okolo vianočného stromčeku išlo? Prosím ťa. To sú silné reči tohle, to sú hodne silné reči. Sa pozrieť do zrkadla a odpadnú mu tie tri gule, ktoré sa ti tam podarilo nalepiť. Ukážu môj dizajnový zámier, ale až potom, co to udiaľ Dan, abych mu nevyspoileroval moje nápady. 4 adventné nedele? Ešte aj to, že cakáš naokolo, budem počítať za robenie bordelu na pracovisku, ha? Robíš bordel! Dobre, idem na to. Hoď si hezky kostkou, doufám, že si hodíš něco hezkýho. Žlutá! Žlutá, je to střední obtížnost. Střední. Gratuluji ti. Super, tak mi to trošku zosilní. Pán optik, teď udělám stromček optika. Připravený, já si tu jen předpřipravit ozdôbky. Wow, na, dej si. Tohle bude hezká podívaná, protože vy to neuvidíte, ale on taky ne. Tak v pohodě. Jdeme na to. Já si tady dám trošičku dobrůtek. Počkej. To je nejlepší věc na celém pečení, to, že to můžete jíst. Podle mě preto každý peče, aby ochutnával. Ale menz je polovicu ingredienci, předtím, že to dokončíme, to je ten problém. Mm-hmm. 3, 2, ještě ne, 1, teď! OK, musím ísť čo najvyššie, aby som videl čo najpresnejšie na ten strom. Moja taktika je, že celý strom bude zelený, pretože stále sa držím... To sa mu nepovede. Go green, ale musíme vytlačiť čo najviac tej tuby! Dano spotřebuje v tuhle chvíli všechnu zelenou, za to mu odešlo nějaký body. Nie! Moc se netrefuje, není to ani moc přesný, snaží se o nějakou mozaiku, to se mu taky nedaří. Ale jo, pojď, máš ještě pár vteřin času. Dobré, jdeme na to, hvězda. Na to, že si to ještě ani nevyplnil. Ano, hvězdu ukradl ode mě, gratuluju, skvělý nápad. Wow, super, budeme ofenzivní teraz, hej. Já vím, Dano, a ty zlatý bobule, co to je? To jsou gule. Ale jo, jako líbí se mi tvůj nápad, to provedení je trošku retardovaný, ale to nevadí. A ještě trošku šnůro. Máte opilecký brýle, jak si myslíte o hezkých věcech, že jsou hnusný a naopak, takže on... A konec. Když máte opilecký brýle, tak si myslíte, že něco, co je naprosto hnusný, je hezký. A tady to, ty tomu mýmu budeš říkat, že to je grc. Vyzerá to velmi podobně, lenže v opačných farbách, vyzerá to úplně rovnako. Lenže v opačných farbách. Druhé kolo je za námi, jdeme na třetí. Máme tady třetí a to závěrečný kolo. Vybrali jsme si motiv hvězdy. A tentokrát jsou pravidla trochu jiný. Zkusíme, jak moc zručný jsme reálně. Takže nebudeme používat brýle, nebudeme mít čas. Nejsou žádné výhovorky, je to váš skill.
Přesně nemáte tak. Na čo zhodiť to, že to vyzerá strašne. A teď sa proste musíme snažiť a udiať tú nejhezčí hviezdu, ktorú... Pomená vec. Ktorú kdy kdo videl. Jdeme na to. Taktika je taká, že máme na to neobmedzenie času, čak, takže dámy a páni, neponáhľať sa hlavne. Tak. Dávať si záležať na tom. Ja si na tom dávam hodne záležať, neviem jak ty, ale ja určite. Co když nám dojde bíla? Máme ďalšiu a ďalšiu a ďalšiu a ďalšiu, hovorím, tento budget na toto video bol neobmedzený. Nakúpilo si sa milión ingrediencií, dal si mi 50 eur do ruky a povedal si Dano, kúp. To je pravda, nejak tak to bolo. Tak som sa opustil. Ďakujeme ľudské, aj za prípravu kuchyne, aj za rozpečenie trúby, aj za... Ľudská vie, prečo to robí. Je to tak, má pravdu. Teď sa fakt soustredíme, teď nebude ani jeden z nás mluviť vôbec, co? Jak vždy, keď sa niekto fakt začne sústrediť, tak to stihne. Ja som videl na internetu spoustu videí, jak lidi dělají úplne fakt ako skillerský designy tady na to. A nechápal som. Sú proste ty profi cukráři. Zelená u mňa robí zlotu. Kamarát. Vytlačam z posledných síl, sa mi úplne trase ruka, vyzerá to strašne. Epileptik. Dôležitý je dělat to s láskou a s vášní. Protože ve chvíli, kde to děláš s láskou, jde to všechno hned jinak. Mě tady z toho padají ty guľôčky. Pekné, body vanarvia za vyslovené po miestnej reči. A ty kuličky ti zároveň lítají všude po bytě. Ďakujem. Za to sem předávám. Za to sa zuberajú body, že môj vysávač sa zadrhne chudák. Takže mám pořád stejne bodu, nevadí. O kľúku sa bude robotický vysávač šminkať po byte. OK, som hotový. Tady s tou som sa fakt vyhral. Moje strategie byla udiať bílý vytažení kolem dokola, potom tam přidat žlutou, aby to připomínalo tu hvězdu. Vnitřek udělat ještě jednu malou bílou hvězdu, která se mi nepovedla tolik, ale chápeme ten nápad. A kolem toho to vysypat zlatýma třpytkama. No a na závěr to ozdobit tady těma delikátníma chromovýma guľôčkama. Ňam. Já jsem si neuvědomil, že 50% úspěchu v tom, jak tu hvězdu predáš. Mně to jak vyzeralo, ty se teda sakra snažil. Mhm. Všimli si z tej bielej obruby, akože ten stred má pripomínať hviezdu, ale cení sa snaha, aj keď to tak nevyzerá. Počujte? Samozrejme, no takého, tak prodej tu svoj. Prodej tu svoj. Moje je buď španielská, alebo rastafariánska hviezda teda. Prináša radosť každej rodine. Začali sme žltou obrubou, pokračovali červenou, pokračovali zelenou, potom sme dali žltú, potom červenú, potom zelenú, potom ešte jednu žltú. A do stredu sme nasypali malé zlaté guľôčky, a na každý cip hviezdy jednu veľkú, ktorá zdôrazňuje dobrú energiu, ktorá táto hviezda vysiela do všetkých smerov. A keď vaša rodina zahlasuje za tú, bude mať do konca života šťastie a pozitívnu náladu. To je úplný bullshit. No a teď je na čase vyskládať naše cukroví a rozhodnúť o víťaze. Kriste, pane, nie, ja iba túto poslednú nechám. Ja iba túto nechám vonku, dobre? Za to by mali minusové body, on zdržuje. Sa napcháva cukrikmi počas toho, ako pečeme s cukrom cukrový. Kámo, ty budeš lietať o chvíľu hyperaktívne. Narešiel čas, kdy máme naši nezávislou porodkyni, ktorá nám řekne, jaké cukrový je hezčí. Nepovedal by som, že úplne nezávislá. No dobře, není nezávislá. To, že je moja priateľka, tomu nepomôže. To si nemyslíte, že mi bude teraz akože držať palce. Ona veľmi rada zhadzuje moje autistické diela. Takže... Ľudská, poď k nám. Tadá! Ona zhodnotí. Čaute, babi. No tak jej by chutilo všetko. Jej by sa páčil tento spečený. Všechny, co sú k jídlu, to by snedla. No, ale tak máš si to dať na také tácky, aby si nevidela, že koho je koho. Aha. No, zelená je moja a červená je jeho. Ne, teď už to je moc pozdě. To... Pojďme na první kolo. Dobre. První kolo byly stromečky. Můžeme si je dát takhle i vedle sebe, aby jsme měli... Ale potřebuje vidět detailně. Oni jsou vlastně detailně použité farby. Až na tu hvězdu ta byla. A to bylo jako, že úplně že naslepo, hej? No ne, naslepo, ale úplně naslepo. Mali jsme nejhorší modré sklíčka. To je pravda. Měli jsme nejtěžší modrý sklíčka.
Ja tu oceňujem to, že je tam taký ten bielý len, čo viem, že je dosť ťažko robiť na perníkoch. A ešte sú tam aj také maličké streborné guločky, tu sú také veľké, môžu to robiť veľmi narýchlo. Ale tu je viac tej zelenej, takže to by sa mi asi viac páčilo na tanieri, kebyže je to tak naaranžované. Takže tento. Dano má bod? A tá láska nejde len cez žalúdok, ona ide aj cez chválu mojich produktov. Wow, sa vo mne roztopili ľady teraz. Druhé kolo sú naši panáčci, malí a to veľký. To veľmi narýchlo robené, veľmi zle. 25 sekúnd som kecal a posledných 5 som ozdoboval, takže... Takto to nebylo. Tak to je jasný víťaz. Myslím, že to nemusím komentovať. Ďakuj. Okej. Ďakujem. Tak to vyzerá jak panáčik aspoň. Takže v tuhle chvíli to máme 1-1 a ideme na tretí kolo. A blížime sa do finále. Je to wow. Rastafariánska versus Tortová hviezda. Tak to je krásne. Tak to je nádherné. Fakt nádherné. Jako fakt? No. To je to fakt líbí? A ty si začal hovoriť krásne, už keď som vykladal tú moju. Ale to je normálne, že to by som je to nádherné. Počkej, ako fakt ti to přijde pěkný? Úplne normálne, že by som to predával niekde na trhoch. Ďakujem moc, toho si vážim. Tak počkaj, to každý válkal svoje cesto, hej? Jo. Danko, ty poznáš hrubku? Ale ja som hovoril, že to je pre junákov z Potatier. Také poriadne gazdosť. Ale ja dobré. Ja ti presne môžu říct, jaká byla idea zatím. Ja si to první chtěl hezky vytáhnout tou bílou, aby to krásne zvýraznilo. Potom som tam chtěl dát tu žlutou, jako dvojitý nebo trojitý vytažení, aby to v tom evokovalo tu zlatou hvězdu, jo? Mm-hmm. No a pak ten vnitřek jsem chtěl udělat jako ještě jednu bílou hvězdu, ale ta se mi roztekla. To se mi moc nepovedlo, ale kdyby se mi to povedlo, tak by to bylo skvělý. A pak tady jsou ty guľôčky a to vysypání zlatý. Já jsem chtěl říct, že jsem to nečekal, když jsme v mojí sérii na mém kanálu, že bych vyhrál. Ale v danom mytě, to je pravda. Pojď k nám, Dano, nebuď z toho smutný. Počkej, co děláš? Ne. Bola moc prechválená. Nedej to, ja ich chci ochutnať. Bude z nej krém brulé. Nedelej to, krém hviezdné.